Dobrý den, je tady další část foodcastu se stejným hostem, jako jsme ho měli už tento týden. Ondra Kudela zůstává. Ondra, ještě jednou čau. Ahoj, čau. I Pody zůstal. Ahoj. Zklameme vás, protože nebudeme rozebírat finále poháru, který se hráje, hrálo ve čtvrtek v tuhle chvíli. Ale Ondra tady zůstal, protože je tady na otočku v Čechách jenom kvůli nám, jak už jsme zmínili v první části. Vrací se do Indonésie, do Asie, kam se vracíš vůbec ani nevím. Do Jakarty. Nevím. Do Jakarty, no. jasně, jasně. Uh, ne, ne, ne. Uh, teď se pobavíme o nadstavbě. Co jsme nestihli první uh -huh. díle, první polovině našeho povídání, tak o tom se pobavíme právě teď. A začneme typovačkou. Jsme ve Fortuně, okay. takže se sluší a patří, abychom natypovali víkendový kolo. Budeme typovat jak skupinu o titul, tak skupinu o umístění i skupinu o záchranu. Okay, Čili 8 zápasů. Seš pod tlakem, stoprocentně se chceš dostat na bednu. Kuba Kvášovský, to je fakt kanon. Ty, 7 z 8, to 183 ku 1, hrdla druhý, třetí Jindra Šídlo, který ještě není na tabuli, protože je pondělí, státní svátek, tak tady se moc nepracuje, tiskárny nefungují, takže jsme jindru nemohli vytisknout a jdeme tak na, na typovačku. Tak, tak začni. Já ti od... nahodím zápasy. No, tak a budeš mi říkat jednička, kříž, dvojka. Zlín a blonec. Jedna. 285. maník mm -hmm. Baník Brno. Jedna. 1,8. Jedna Teplice Pardubice. 2. 3,2. Důležitý zápas, na který strašně, se těším. Strašně důležitý. Mm. Plzeň Slovácko. 1. 1,75. Jsme překvapil. Věřím. Olomouc Sparta. Kříž. 4,1. Budějovice Liberec. 1. 2,67. Bolka Hradec. Kříž. 30-45 a poslední zápas, Vršovický derby, Sláve Bohemka, to tady dlouho nebylo. Hmm. No, to hele, jedna. 1,26. Celkový kurz Ondry Kudely 1367. Ku 1. když to dáš za stovku, tak už se do té Jakarty vracet nemusíš, protože vyděláš Mailand. Hmm. <laughs> <laughs> jo, to takže, bys mohl trefit. No. <laughs> takže jsou zvědavý, no. Tak budeme rádi, když trefíme jeden zápas. Dobrý. Ne, no, ale když teďka jsme u té nadstavby, tak pojďme si říct, že Bohemka má o co hrát z těch týmů dole a i samozřejmě jako Slovácko, že chtějí se tam jako poprat o ten čtvrtý flag. Teď mi to jenom řekněte, první, druhý, ty jsou jasný, třetí hmm. má nějaký předkolo a čtvrtý taky? Tím, že máš finále Slávě, Sparta, Sparta Slávě, ano. tak by čtvrtý místo mělo připadnout na předkolo konferenční, konferenční ligy. Hmm. No tam ještě záleží jako na svůj Jasně, Jak se je do tam jasný, spoustu proměné, nebo nějaký ano, rozumím. vítězové, jo, jo, jestli budou nebo. Takže je ta ale... pravděpodobnost, že by to mohlo Sprecie být čtvrtý šlat. místo. No okay. ale jak jsme říkali v té první části, mm -hmm. tak Bohemka ta bude nepříjemná pro všechny. E, navíc je teda ještě o ten čtvrtý flag. Slovácko, to samý, Plzeň mm -hmm. má nahoru 9 bodů, dolů taky 9 bodů. Takže ty. Pff. Už nemají moc o co hrát. No, jo, no, se s tím budou hrát. No. Celých pat, s, jsou... celků 15 bodů prostě mají 9 nahoru, 9 dolů. Hmm. Takže tam úplně nemají co, ale přirozeně ty zápasy se Spartou a se Sláví, tak tam ta motivace no, tady. je úplně jasná. Jo. Se, takže jim. tady budou týmy, tady třeba Plzeň je tým, který může hrát vlastně bez tlaku. Absolutně bez tlaku. Mm -hmm. A bude jenom chtít prostě ten ty týmy obrat o ty body. Souhlas. Takže. Tam to bude hodně zajímavé a, a ta nastava v, tom, v tomhle tom bude jako opravdu extrémně nevyspětelná. Jelikož jsme byli fakt jako dlouhý ty první mm -hmm. části, tak uh, náhodíme jenom výhodu mezi tím skončit první a skončit uh, druhý. Kuda už uh, Ondra Kudela už tu myšlenku trochu nastínil. Sparta jakožto vítěz z základní části mm -hmm. uh, bude hrát dvakrát venku a to v Olomouci a na Slovácku. No. Tam se asi netěšej. No Slovácku určitě ne. A ani, v, ani v Olomouci ani to jako není úplně. Na začátku no. jarní části sezóny A ještě kor teďka po tom zápase, co hrál Baník, že u nich 4-1. Pro mě ještě to dořeku, že vlastně budou mít týdny na to, aby se připravili, když to spartá. Tam bude otázka, jak dopadne pohár. Jak se budou cítit psychy, to tě jako nakopne, takže tam se ta regenerace a další aspekty k tomu, takže nebude to moc nic jednoduchého. Slávie hraje na Spartě Jasný. a jede do Olomouce. Tak určitě myslím si lepší než na Slovácko. Tam je to úplně jako pro všechny, kdo tam jedou, jak pro Sparta, tak pro Slovácko, to bude nepříjemné. Ty to říkal úplně bude... každý, je to Slovácko. Jo, já... já, jsem to říkal Ale počkej, oni na ty, na, historicky na tyhle týmy umějí jako. Jako vážně. Oni jsou kluci, fakt hrajou, se pojedí. Sparta to, pohárově, že jo, nemusíme chodit daleko jako k těm zápasům, jo. Není to tam jako zrovna úplně, když si tam jdeš zahrát jako lehký tým, jako sorry, ty Ale pro mě je furt samozřejmě, říkal jsem to už předtím, výhoda toho, kdo prostě bude po té základní části první, navíc Sparta má náskok a, Dvobodový, a, případě a, hraje rovnosti, a případě rovnosti bodů po nadstavbě je mistrem ten tým, který vyhrál základní část. Takže Sparta má tři body násko. Jo, jo. A navíc Sparta ještě má to derby doma, což si myslím, že taky je jako velký faktor. Tady nechci úplně zmiňovat ten los, každý z těch týmů je těžkej. Tam prostě, to je podle mě kouzlo na že teďka hraje s těžkýma má asi schopný klidně dva zápasy v řadě prohrát, i s týmem, který byl pátý nebo šestý. Takže tohle to za mě je pořád jako ve hře spousta faktorů, kterým můžou být, ale prostě výhoda toho, že jdeš do toho z prvního fleka, navíc samozřejmě s bodovým náskokem, tam je a Sparta tohle tu výhodu momentálně v mých očích má. Tak, ukončeme téma Fortuna Liga, typovačka, nadstavba a jdeme do Indonésie. Hele, když ti dali vědět, je tady možnost jít do Jakarty, do Perzie. Mm -hmm. Co ti a... jako blesklo hlavou? Tio, já jsem si říkal, kdy to až je. Jako, upřímně, jako, jsem vůbec nevěděl, kdy to Ale pro mě byla první varianta Slávě, to asi, asi víte, že jo, to není o čem se bavit. Jo, že to prostě, je to, že jsem konec skončil v Jakartě, prostě tak a s tím se nedá nic dělat. Prostě tady ta možnost byla, nebo... Byl znaštvaný. Trochu. Hele, nebo OK, tak ještě pojď nám trochu když... rozvíjet ten konec Veslávej. Ale ten konec byl za mě, když jsme se bavili, abych nebyl jako připosraný, bylo to divný za mě. Jo, prostě uh, ještě si potřeboval některýma lidma něco vyřešit, říci, proč, co a jak bylo, nebo jak to takhle, ale za mě to bylo takový divný, jo, že vlastně já byl po tom zranění, ale bylo to... Bylo to na vlastně, když se vlastně zranil, lečilo se to blbě pro mě, nebo hojilo se to blbě. Jo, bylo to takový nepříjemný, pak jsem do toho šel, ono to je si já bych o to, uh, prostě jsem, zko... nebo takhle, nechci se mi o tom teďka moc mluvit. Ale čekal jsi, a... že budeš pokračovat spíš, ne? Jako doufal jsi v to? Uh, přání tam bylo, mm -hmm. spíš, nebo jako doufání, to je takový, jako, že ale přání, ale prostě pak už jsem dostal, dostal nějaký indicie, že se dělá takhle, říkáš si, hele, tak tam není místo pro tebe, že jo, navíc se uzdravoval gadži, že jo, takže spoustu frajerů tam bylo, Tarase mi byl podepsaný, takže už tam bylo hodně, a já hrál skvěle, že jo, a teď se řešilo, že udělám, že budou chtít udělat ještě nějakého stopera zahraničního, nebo budou chtít potom co... Myslíš Santose? Hmm. Ne, sam to se nemyslel, uh, myslel jsem, eh, ne, Hina Jan, Hina jak Ano, tady tenhle. Tady tenhle. Pak uh, vlastně, takže se to nějak nedopadlo, tak jsem říkal, a už je tam stejně moc, moc jako míst, takže to bylo o tom, že není pro tebe jako v vozovkách pochopí, že tam není místo, kde, kde jako, jo, aby tam jenom tak, jako, že... prostě mě, mě bylo mi to líto, samozřejmě, ale to je prostě u nás takový, je to ten život sportovce nebo toho profesionálního, s tom týmovým, že prostě lidi odcházejí, přicházejí prostě a, a určitý moment prostě to tak, žádný strom neroste do nebe a prostě musíš odejít, tak jsem prostě dostal tady tu nabídku, se furt někde se to vytáhlo a vůbec o ničem nevěděl. To, to jsem až ke konci někdy, potom, jak skončila liga, tak se o tom začal bavit, ale vůbec do té doby jsem neměl žádný info, co to je, jenom si to v novinách, že mám mít za tolik peněz, za tohle tam mám A já o tom nevěděl nic, ty vole. A já říkám, <laughs> nás bez nás. A já říkám, ty to ty lidi, jde to, jde to, prostě berou, jako říkáš si, ty vole, mám se k tomu vůbec vyjadřovat, když nic vůbec ne, já jsem nic nevěděl, neměl jsem náboj, abych to vůbec řekl. No, takže vlastně jsem odjel na dovolenou, že jo, a během té dovolený se to začalo řešit. A bylo to tak, že vlastně jsem odletěl, odletěl s Lukášem a Sopustem na dovolenou, jsme se bavili, letěli jsme s letadlem a, a z hodou tam byl i David Horeš, který začal být trenér Jablonce. Přistáli jsme, bavili jsme se a hned to jsem sedl do auta. Dostal si Tak jsem dostal od pana Pelty telefona, takže, <laughs> takže, takže hnedka, jako se přestupy na takže, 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 jsme dělali přestup na, hnedka vlastně na, na letišti, ale já jsem byl panu Horešovi neslíbil, jestli tam půjdu, nebo to já jsem mu říkal, ale uvidím, kdy tady tady možnost, proč tam vyzkoušet. Pak mě i David, uh, David. Uh, Tomáš Jipšman. Jo, já jsem viděl, že prostě, jakou má vizi pan Horeš, nebo jak to prostě jsme se bavili. Říkal jsem si, OK, když by nic nebylo, tak nemám s tím problém, nebo jako i víc lidí se ptalo, kam bych, jako, kam bych směřoval i ze Slovácka ještě předtím veliči Šumulikovský se se mnou bavil o této situaci, tak jsem říkal, že uvidíme, ale nikomu jsem prostě neřekl, ano, jdu tam, ale počítejte s abych někomu nemazal met kolem huby a pak řekl, tamhle budu. Takže vlastně se řešila ta primárně pak ta Jakarta, co jsem se vrátil a, a já tam odletěl někdy, půhá koliká ty, to bylo v červnu někdy, teďka prostě v červnu jsme tam odletěli. Mm -hmm. A kluci už tam byli, měli přípravu, už připravovali se a jsem tam poprvé a říkal jsem si, ty, se tam přistál a říkám, je slušný, vedro, dálka, ty vod, říkám, ty vody, to až je, tak jsem koukal, ty vody, Letíš vlastně, letěl jsme přes, přes Dubaj, je to 6 hodin do Dubaje, pak 8 hmm. hodin, říkám, jsem si, to je teď posun časový, že jo, tam přiletíš, a jsem pak nemohl spát, že jo, protože to máš posunutý všechno, že jo, nezvyk. A jsem říkal, ty jo, tak tady mám, tady chcete, aby hráli, jo, takovýhle vedru, to není, pff, to není nic pro mě, jako tady, já tady já v tomhle já nevím, no. uvidíme, no. Takže prvý... To tam měl teda jako se podívat, jo? Jak to ne, vypadá? my jsme tam letěli vlastně s Martinem Hrdličkou, jako s agentem, že už jsme věděli... Už už, to. Už to bylo, už to bylo jako de facto na 99% hotový, jako tam bylo jenom třeba, kdyby bylo nějaký problém nebo něco se nám nelíbilo, tak asi byla tam ta rezerva, že by debina, ta, procentní, že by jako jsem vrátil, ale ve finále jsem viděl, že tam asi zůstanu. Takže nebylo o čem, takže Martin tam se mnou byl týden, jsme to tam řešili všechno, nějaké věci, o, zdravotní prohlídky probíhaly, že jo, a, takže jsem nějaký testování jsem tam měl, ale já jsem přiletěl a kluci vlastně zrovna odjeli uh, na turnaj do Borna, měli tam přece sezóní nějaký prezidentský pohár, takže jsem vlastně přiletěl a oni za dva dny hned, od, no, za dva dny odlítali, takže já jsem tam pak trénoval sám a když jsem, když jsem vlastně říkal, že budu, že tady mám hrát, říkám, že jsem tam přiletěl trénovat strašný vedro chlapi, to vole, strašný, jako fakt říkám, vzduch, Já stačí, když přejdu do Řecka na dovolenou, vole, vylezu na no, letiště, a... říkám si, ty král. A to je ten suchej. No, jasně, ale že, to je jiná no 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 tohle... jakože... dimenze. smekám, to musí a, být nesmysl. A teď, máš, teď máš, to, ten vlhkej, tako, to vlhko, ty takový, říkáš si, ty 85-90% vlhko, říkáš si, to je nesmysl, to nejde, jako to, to, je jako teď všechno pro tebe nový, komplet, úplně všechno, prostě přiletíš tam, nová země, kultura, mentalita lidí. Jo, prostě strava, musí se na všechno přizpůsobit, jo, úplně komplexně, celý si to přehodí, mm -hmm. ten, ten, ten jako ta hlava, teď se musí na něco připravit, nastavit, jako spousta lidí to vidí jako jednoduše, ale tak letí, že je v Jakartě, ale nikdo neví, neví, jako jak to tam funguje, jak to, jak to vlastně, jak ten život tam prostě vypadá, jo. Řekneš si to, občas vidíš fotek něco, tak jsem na to koukal některé věci a viděl jsem, že t první jsem si říkal. Jo, je to, je to jaká je to soutěž, co to bude, jako hra, jaký fotbal se tam hraje, jako víš, jako, protože ta to je to ty říkáš, většinou tam lítáš, jako když se páš a ty kolem v okolí, tak je to spíš takový dovolenkový, jako tam a říkám, to jako uvidíme, no, ale, takže jsem vůbec nevěděl, jenom jsem věděl, že to má nějakou obrovskou fanouškovskou základnu, jako to, co jsem věděl, co jsem měl možnost, takže to jsem poznal i při příletu, když jsem přiletěl na letišti, hnedka se o mě starali, hned tam stál policajt, jsem rušně odchytli, věděli. Podle mě ty jsi odlítal a měl jsi na Instagramu třeba 10 tisíc a přiletěl jsi tam a měl 80. Hele, já měl, já měl ani ne, já to měl zavřený, já to nepotřeboval vlastně otevírat, jako ne, ne, nechtěl, já nejsem takový, abych sbíral fanoušky a, nebo lidi a prostě to mám, tak to bylo tam nevím, třeba 6-7 tisíc, jako jenom takový jako při toho, a, a pak tam přijeli a jenom 120, 130 tisíc, jako říkáš si ty, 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 já myslím, že, jako, a teď je velká Jakarta, jo, ko, Tiger, protože mají Tigra ve znaku, že jo, welcome Tiger, já říkám, to, ty, co, fanatici, ne, blázni, jako, panovci skvělí na přivítání na letišti, jo, ši, to, si říkáš, říkal jsem si, jsou tady kvůli mě, jako, jo, <laughs> říkám, já na tohle vůbec, já nejsem, já, na... já vůbec, já jsem, jako, takové, si říkám, tady nepotřebuje se jestli za mnou ještě někdo nejde, jestli to jako, fakt jako pro mě, ale přivítání super, skvělý, jako nadšený jsem byl, fotili jsme se s lidmi, prostě blázní nadšený byli. Já byl vlastně první zahraniční hráč vlastně v tom přestupovém období, co tam přišel. Hmm. Po mně přišel Krmi za tři dny, myslím, a pak přišel Hano Berens a, <coughs> pardon, a přišel Jussi, jo. Takže já jsem byl jako první, jo. takže už si přišel po první zápase, co jsme hráli, takže, takže, vlastně a teď začal ten kolo toč, vlastně přijedeš na hotel, že jo, teď třeba se nají, jsi unavený po cestování, i když jako vyspanej a teď si říkáš, co bude, co teď se bude dít, takže nějaký rozhovor, něco tam, nějaký rozhovor krátký, já šel jsem, říkám, já jdu spát, já jsem motovej, najíst se ráno, že půjdeme na prohlídku, zdravotní, nebo prostě, že se to bude odvíjet od toho, tak tam přijdeš do té nemocnice, ta prohlídka, prostě mi říkal, co to bude, ale jako v pohodě všechno, dopadlo to dobře, kontrola ti klasicky, jak máš, jako vlastně srdce, že jo, kolena, kotníky, že jo, to nejdůležitější, co je potřeba, krevní obrazti udělali, takže to, tam, to se tam, o nás tam starali skvěle, pak jsem mluvil vlastně s trenérem, nebo jsem potkal ten poprý, jsem viděl jako celkově, jako ten realizační tým, co tam je. Já jsem do té doby jako neviděl vlastně nebyl tam koneční trenér ještě, ale byl tam hlavní trenér a asistent a musím říct jako Vovarová jako sympatiáci, strašně jako úplně jako si říkáš takovýhle lidi, máš štěstí, že jsi takové lidi potkal, jako jo. Tomáš jako, Dol, hlavní trenér? Tomáš skvělý, jako lidsky, musím říct, že jako je úplně úžasný člověk, Pascal, který je taky asistent, fantastický, jako že jo, italská, německá škola vlastně, že jo, zahrudněnci za jako, jako zahrputilí, že jo, prostě striktní, prostě pravidla Itálie, vlastně, že máš tu obranu, prostě tam nacvičuješ prostě posuny, všechno, takže precizní všechno, jo, že mně říkali, že se připravím, že to nebude jako jednoduchý, že uvidí, že čekají ještě na ty zahraniční hráče, že jo, jak to jak dopadne, ale že postupně budou chodit, že letí teďka na to, že budu trénovat sám, ale postupně, že netlačí na mě, až budu prostě vyspaný, až budu v tom komfortu, tak potom prostě to, že to rozběhneme. říkám, jo, jo, ale že potřebuju se potkat aspoň s těma klukama, abych viděl jako na hřišti, abych viděl, s kým mám možnost nebo s kým budu mít možnost hrát. Takže jsme se jako, jsem se tam vydal, i když na trénink jsem měl asi tvoje hodinu přes hodinu, říkám si, ty vole, to je strašný. A teď se nedivíš, to je, to je za, to je prostě kolona. To je prostě. Neskutečný, jako prostě mraky aut, motorek, ty teď do toho pere to vedro, tyho, to sluníčko, 33 stupňů ráno, ty vole, v 7 hodin už máš, ty vole, to si říkáš, ty krásu, co to bude, jo, hrozný, blázinec. Takže tam přijedeš, Teď jsem říkal, že se jdu jenom proběhnout, a já jsem funil, jako říkám, ty to je pruser, ty Já úplně vidím sebe, Normálně to je vole. úplně totožný. Jako. jako si říkáš, ty tak to, je, jako, to bude sakra těžký. Já říkal jsem si, dobrý, jeden den dobrý a postupně vlastně, jak jsem tam trénoval, tak druhý den dobrý, třetí den lepší, ale rychle jsi víc více unavený, jo, prostě potřebuješ pít hodně dehydr, si potřebuješ doplňovat ty minerály, co ti chybějí, který je to prostě jiný, no, všechno. Ale řekni mi, největší vlastně z čeho byl jako nejvíc šokovaný. Byla to doprava, bylo to jídlo, byly to lidi, Podmínky. nebo úroveň, úroveň hráčů, anebo to počasí. Co tam jako bylo nejvíc, že jsi řekl, jako když ti řekne někdo jako Jakarta, co ti první jako vyběhne na mysl z takových těch jako, z toho jako největšího překvapení, vlastně spíš jako negativního, myslím. Že jsi jako říkal, ty to je fakt jako divný ale možná od každého něco to je. Nemůžeš říct jednu, neřeknou neřeknu za sebe, neřeknu jednu věc, řeknu od každého něco. Jak doprava, když jedeš, spousta aut, motor, říkám, ty vole, co to je, tady všude to stojí, ty vole, říkám, tak to nic. Pak si říkáš počasí, no tak to je, to je vedro, to je průšvih, to je, to je jako, to nevím, jak to dám, já ne, nemám rád, nejsem milovník tepla, jako pro mě podzim, jaro, tohle počasí, jako když hraješ večer, tak je to bomba a prostě super, ale jak je ve, léto. Jsi super destinace. Tak jsem si právě, jsem si vybral úplně skvělou, ale já se k tomu dostanu. Takže a jídlo. To jsi zvyklý z Evropy na nějaký jako, prostě věci, že jo. Sportovní standardy a to úplně nejsou. A teďka si říkáš, tak tady jo, takovýhle, hm, tak to bude jiný. Prostě celkově ten ty lidi, ale lidi byli milí, strašně vstřícní, ochotní, to jako že nepotkal jsem, že by byl někdo zlej nebo něco to vůbec. Fakt jako milí lidi. Prostě od každého něco to tak na mě na, na tebe to působí, jak lidi žijou venku, jak to tam prostě prostě jdou, neřešej to, jo, že prostě celkově ta strava venku, jak na ulici se stravuje, už tak já tam asi, tam asi na ulici nemůžu víc. No to najít. asi ty z toho kýble, nebo to... z toho, z toho tam mají věci takový ty obrovský hrnce, že jo, kde oni vaří, co jo, mm, právě. Najdou, to Takže je... jako, hele, ne, ne, to, jsem, to, jsem ne, to, jsem, neměl, takže jako vlastně prostě postupně teď zařízeš bydlení. Obešel jsem, tvoje, jsem spoustu jako bytů, co jsem měl, co mě ten klub nabízel, ale přitom jsem byl v jednom a kde jsem nakonec zůstal, ale ještě předtím, když jsem tam zůstal, jsem obešel spoustu, byl jsem se pojádný na japonském stylu, kde lidi, jak žijou v Japonsku, nebo jako ja, jakým uh, směrem se to udává, ten je japonský strašně jako toto zen, klid, jako po, na tebe to působí útulně. Tam úplně, nešel, ale... Ne, nešel jsem tam, ale je to malinký, strašně malinkatý, malinký jako, jo, menší to bylo, říkal jsem si, ty to tady nemůžu, to ne. A v okolí bylo takový, říkám, jako fajn, ten komplex byl hezký. pak jsem na jiném dole byzisěl, byl z a říkal jsem si ne, pak jsem zůstal tam, kde jsem. To bydlení máme úžasný, skvělé, skvělý jako bydlení. prostě. To je jako… Měl jsem možnost vidět. Tam jako, když se podíváš, tak je to fakt jako bomba, jo, nechci to právě říkat, kde to je, protože jako asi to si to lidi pak poslechnou, že jo, a, ale je to fakt nádherný, jako, že kde to, kde to je, je tam veškerý jako servis, je tam, máš tam restauraci, máš tam, když zapomeneš nějaký krám, tak tam je na regenerace, vazen, teplej, který krytej, velký bazén normální, jakože prostě když potřeš, tak si tam vlezeš, výhřivka, sauna, pára, studený bazén tam je, jo. Máš no tam prostě ten, nebrečíš, no. To strádáš úplně. Máš tu možnost se pak mm. jako, nějaký to vyžití, jo. I směrem k rodině pak to jako bereš jako pro, pro malýho, musíš přemýšlet, jako, co by tam mohlo, aby si tam mohlo něco dělat, před, Ale do parku se nevydáš jenom tak, protože vyjdeš z auta, praští ti to, jsi po deseti minutách spocený, jak ty jako korotev a můžeš, můžeš zpátky, jako. To, tyvo, to, no a takhle, a když jsi chodil po ulici, jako hele, lidi... nechodil jsem. Vůbec si nechodil. Ne, nechodil jsem po ulici, ne, tam mám, mám tam přidělenýho člověka, nebo přidělenýho, každý cizinec dostal šoféra svého. A my jsme spolu jezdili, jsme vždycky domluvený, hele, ráno prostě přijede v tolik a v tolik a pak je se mnou, když mu řeknu, potřebu si pojat do obchodu, tam můj nakoupit, potřebu zajet na, na úřady, jo, tak jede se mnou, všechno dělá. On jezdíš se jezdíš vepředu nebo vzadu? Ale vzadu sedím. Vzadu, oh, vzadu, je vzadu. Je sedím, tam, sedím tam jako jak pán, no, to je <laughs> A jaký máš auto? Hele, máme to tu nějaký Fortuner nebo něco takového, nějaký SUVčko to je. Hmm. To je to tady okay, u nás no. a to, ne no. to, je u nich. Fortuner, to ale to docela sedí tady na Fortuner. No, takže jsme, jsme to trefili, no. to dostali všichni kluci, to tam <laughs> mají takhle ty cizinci, jo. takže. Ale na motorce jsem tam nejel, protože to jako fakt jako nejde. Viděl jsem pár bouraček jako live, že prostě frajer jede a, a srážka jako svině zvednou se, říkají si, že se v pohodě a jedou dál, jako že jo. Ale doprava, když, ale když vidíš záchranku, jak jede třeba, nebo to, to, je, tycho, to je, prostě, je, to je prostě, nemáš šanci, to je fakt jako, je to náročný, to je jako. Nemocnice, co tam jsou, prostě tam, co jsem byl já, tak bez problémů, jo. Jiný, co mě zarazilo, Což mě překvapilo, jsou roušky. Ale ty roušky lidi nosí buď třeba, když je ten smog, třeba můžeš, ale tam je ten covid, když byl. Když byla ta covidová situace, tak to si nedovedu asi představit, když máš 300 milionů lidí v té zemi jako celkově, v té Žakartě přes normálně přes týden tam je třeba 20 milionů. Jo, pak postupně to vody jde klasicky, když do hlavního města a pak ty Chataři lidi se... A, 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 pak, se vody ale ten pátek je brutální. To je, jako, to je za trest. To, je to jako, dvě hodiny, ty, ale šest vole, hodin. Hele, to stojíš jako fakt jako hodně v té zácpě. a. Z, to, z, toho by mi asi jeblo, z těch, z těch zácpě. Ale ne, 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 pak, jako, když, uh, pak si řekneš, že to nemůžeš řešit. Máš, jako t, máš telefon, máš internet, mám k, jako, mobilní krabičku, se kterou jako funguju a normálně jedu a jsem připojený. Občas signál někde vypadne, hmm. logický, že jo, není to všude, ale jedeš normálně, máš možnost, když, je, když byl ráno trénink, ještě jsem spal, protože to nezvyk pro mě ráno. Hmm. Když si porovnáš v 7 hodin, jsem odjel na trénink a v 8 hodin už jsme v půl divátý, v 8 půl byl trénink. Tak si hodin... počasí. Jasně, za hmm. začátku kvůli počasí to bylo, pak jsme třeba měli odpoledne, ale odpoledne, když zapršelo, tak to bylo tu třetí, čtvrtou, kdyby jsme měli trénink, to se nedalo trénovat, to prostě bylo, byl slivák jako svině. A pak když kluci měli ramadán, tak jsme samozřejmě museli přizpůsobit tréninky odpoledne, večer v 6 hodin, když bylo už jako zapadlo slunce, kluci se mohli aspoň trošku najíst, že jo? A trénovali jsme pod světlama. Ale, ale tohle to my jsme měli taky, no. Já to vidím úplně, úplně stejné příběhy, Takže... fakt vidím, že to je absolutně stejné. Tam jako tak. my taky, ráno trénink, stával si brzo, 6.30, 6.45, my jsme jezdili všichni ještě spolu, protože jsem byl na hotelu. A posun časový? No, byl tam podobný, že jo? No. Takže taky jsme letěli přes Dubaj. A, ne, ne, a měl skolik pět hodin, když byl v Česku? Byli... Myslím, že, myslím, že to nebo, bylo pět nebo, hodin, no, nebo, čo, to už tak, si že... přesně nepamatuju. Tak, že jsi... Ale jako, my jsme tam pak byli dlouho, že jo? Ale tam šlo o to, že ráno si vstál 6.45, rychle se snad a jel si na trénink, který začínal v 8. My jsme to neměli úplně zase extra daleko, ale my jsme měli, což bylo samozřejmě moje štěstí ty vole, že jsme měli umělku jako jediný tým na mé domácí hřiště takže kámo, tam byl tehdy što, tam byl tehdy Honza Štohanzel no. oni hráli s náma první zápas Bombay měli ten trénink ráno oni tehdy od 8 naměřili tam 44 stupňů v 8 ráno uh -huh. takhle, takhle vypadaly ranní tréninky prostě hit, suchej, to ne, to nebyla taková vlhkost, to prostě z té umělky, já jsem si každý no, 20 to minut sundával boty, nalival jsem si do nich vodu bylo mi úplně strašně, myslel jsem, že umřu, jako, a vím, že teďka už ty pocity si nedokážu navodit, jak to bylo strašné. Já jsem se cítil fakt hrozně, bylo to blbý. A večer, jak říkáš, ta vlhkost, ty jsi vylezl ven, za dvě minuty si byl durch. Ale hlavně, teďka si dostaneš do toho hicu, že běháš, a když se zastavíš, tak jako ti buší srdce a čekáš, že jako ti přijde úleva, že zastavíš. A jak je ta vlhkost, tak ty cítíš, jak ti to takhle tlačí na ksicht normálně, jak tam je ten tlak toho vlhka a vůbec si, to ti vůbec nepomůže, že se jako zastavíš. To je nechutný prostě a já jsem se s ním bral, ty jsi byl evidentně, to asi bylo něco rychlejší, ale já byl 14 dní nepoužitelný, jako bídnej a bál jsem se, že se z toho nevylížu, že to prostě nepůjde. Jo, a jinak, co ty říkáš, doprava, my jsme tady chodili ven, tak jsme měli taky šoféra a ještě bodyguard, kdy jsme museli mít spolu. když si chtěl jít ven, tak si řekl, ono tom to času moc nebylo, ale řekl si, chci jít ven, jo, dobře, dělej ti sebou fréra, když nás slovíš. Kostner, jo, tě hlídal. Ty krásno, ale jako to, ono, ono, tam bylo důležitý, že se musel maskovat. Fakt se musel maskovat, protože. Protože ti lidi tak poznávali, jo. Jo, bylo pravidlo, že oni, oni, tím, že jsi jako bílej, tak Tež oni ne, prostě se no, na tebe zaměřují. Jako a tam najednou, hlavně okamžitě, jak oni tě někdo poznal, hmm. tak oni začali v tom nákupáku křičet. A teď se tam zbíhali lidi, kteří vůbec podle mě fotbalník neviděli, ale prostě tam chtěli u toho být. A tam bylo pravidlo, že jakmile tě poznali, No. kdekoliv, no. tak si skončil. Tak si se vzal bodyguard, vzali tě, šel z do auta a z domu. Takže ty se zmaskoval čepice, brejle, tohle, aby tě nepoznali, protože bylo pravidlo, že jakmile tě poznají, je to nějaký riziko, tak to... sedáš do auta a jdeš zpátky na hotel. My jsme se pak teda z toho hotelu taky zdrhali, jezdili jsme těma jejich taxíkama, kde byly díry v podlaze a tak, protože jsme chtěli taky někdy, už víš, nechtěl si být prostě, někdo vodí za ruku. Jo? Zavřený, no ale úplně stejný pocity, no. Ale tam to bylo tam, neříkám, že takový šílenství, ale jo, poznajte, v nákupáku, když jsme jeli, chtěli se vyfotit, to bylo v pohodě, nemáš s tím problém, protože spousta jako v těch fanoušků, fandity, jako ty perzidži hmm. a mají to, maj to, rádi fanatici, jo, když tam byl vlastně k těm, ještě s těmi těm rouškám vlastně, že ten covid, když byl, tak to byl, nebylo to úplně zrovna jako super, když jsi to musel nosit, ty si říkáš ty vole roušky, já se to zbavím tady v Česku a teď přijdeš tady a musíš to nosit ještě v, kom, v, tom vedru, ty vole, hmm. jsem říkal, ale spousta lidí to drží do dneška, v tom hmm. v komplexu našem to nosí prostě, říkám, hele, já to nosím, já jsem rád, že jsem se to zbavil, Prostě ne, nepotřebuju to, nechci to a doufám, že to ani potřeba nebudu. Takže nebylo to, nebylo to úplně jako, OK, víš, do nákupáku, víš, mm -hmm. že když to musíš dávat, prostě to, to je... To je prostě, no, ale to nekomfort, no. Ne, prostě, to prostě to taky, no. Ale jinak jako zvykal si, nebo zvykal jsem si na něco, postupně už tam jak tam přijeli ty kluci, cizinci, nebo vlastně tam byl, byl tam, máme tam českého trenéra Golmanu, Honzu Klímu, mm -hmm. se kterým vlastně jsem začal se bavit, ještě než, než jsme to tak mě říkal, co, kde, je, jak je, jak bydou bydlet, tak jsem měl nějaký informace, zjišťoval jsem si, co si přivíš, co ne. No a postupně si to do toho najdeš, do toho režimu, podle toho tvýho, jak ty se zabuduješ, trvá to prostě, ten posun je fakt velký, protože ráno, když jsi měl stávat v sedm, tak u nás byly dvě ráno, že jo, hmm. tak to bylo, ty si říkáš, teď, když jsi kontakt s tou rodinou, tak já jsem přijel vždycky po tréninku, jsem to měl od začátku, jsem přijel a šel jsem spát, protože jsem byl úplně hmm. jo, prostě to než si na to zvykneš, to, to trvá, to vedro, musíš se nějakým způsobem do toho dostat, že jo, potřebuješ být hned s tím mančaftem zase dostat se do toho. Diskomfort. Jo? No. no, nebylo to úplně jako z začátky, nebylo jako úplně. Jo, teď si říkáš, to je fakt vedro, tady tivo, teď, když, ty, uh, teď ten tým spoznával, jak to je. A neví, ale já jsem neměl uh, možnost jako kon, kontaktu s tím soupeřem nebo těm ostatním. A jsem nevěděl vůbec, hmm. jak, jak hrajou. Co úroveň, to, no? vůbe, ne, a, a, jako absolutně jsem nevěděl, jako porovnání proti nám někdo nastoupil, nějaký přátelák, připravený zápas to byl. A řekl jsem si, jo. Hmm, tak je jako druhá, třetí liga, tak, tak tam tak, jako si to říkám, tak to jako, ty vole, tak dobrý. To jsi měl, ne? To a, bylo docela nekopové asi, ne. No, nebylo to úplně, nebyly nekopové, jako. No, byly, nebyly, to. Nebyli, nebyli, počkej, byli rychlý, mrštý, bylo to nějaký výběr, jo, ale nebylo to, jak jsme zvyklý, teď ty hřiště nebyly úplně jako v topu, že jo, a teď si říkáš, ty vole, no tak uvidíme to první, a první kolo si měl na Bali, si hnedka odjel. Ty, typické fotbalový Typické velkou Takže když ty, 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 ty oni vyhráli titul předtím, takže za, začínalo se u nich a já říkám, tak jo, tak hned, tak jako jindy, tak hned první zápas, tak jako to je lepší hned dostat toho favorita hned na začátku, jo, a, na na uvidíme. No ale to, když jsme tam přiletěli, tak máš úplně jiný počasí, než máš v Jakartě a máš úplně jiný počasí na tom Bali. To je úplně jiný. Hmm. ještě větší vedro, to bylo v rámci, v rámci dovolených, kdy vlastně to je červenec, tak to, to bylo úplně, to to vedro je Vedro v Jakartě bylo 33 a tam bylo 36, jako ještě větší a větší, bochost, To bylo třeba 93, třeba, to bylo úplně krmě, vylíval, třeba občas se stalo, že vylíval skopaček vodu, třeba, třeba, to byl úplně durch, jako fakt durch za ten zápas, prostě zhodíš ty vole, obrovské množství ty vole, a pak tu vodu musíš nějak jako ty minerály musí do sebe dostat. Takže jsme začali, vlastně začali jsme na bali, to bylo kolik? Co myslíš? Ten zápas, jsem to neslyšel, jestli jsi to říkal. ne, neříkal jsem, ne, začal jsme na voli, prohráli jsme na nula, Říkal jsem si, no, ty vole, super. Tam mě přeskočil při rohu, byl odvrácený balon, já jsem koukal za sebe, já jsem tam, tam, vlastně jsem měl dva hráče, u mě byli, a jeden mě pak přeskočil, já jsem se na něho nenavázal, protože jsem koukal, mrknul jsem dozadu, už jsem byl okrop pozdě, dal góla, a my jsme tam měli předtím, v tom zápase spoustu, jako asi tři, čtyři vyložený šance, když jsme to dali, tak to mohlo být jinak, ale prostě jsme prohráli. Ke konci jsem tahal nohy, protože to bylo hrozný, protože nahoře měli frajeři, byli fakt jako rychlí. A než sis do toho dostal, než jsi, než jsi vůbec vošahal tu ligu, nebo abys věděl, o co se tam jako, nebo jak to vypadá, hmm. tak vůbec jsem nevěděl a pak byli, byli jsme zdechlí, protože to na nás jako trvalo to, než jsme si zvykli, jako víš. Pak postupně ty zápasy byly lepší, začali jsme hrát na, na, domácím stadionu nebo domácím. Jak to říct, no. Vy jste střídali ty stadiony nějak? My se furt mě, My, my přišli, že hrajeme po každý někde jinde. Jako po každý se hrál na jiném, ale v, v, ty stadiony jsou ve smyslu všude stejný. Atletická dráha, Obrovský tribuny, hmm, velký, dnesný. 25 tisíc minimálně se tam leze 30, jo, takže to, to postupem času se to jako, někdy to bylo třeba 50%, někdy 70% kapacita, nebylo to vždycky plný my Měli plný. 120 tisíc stadionů. No tak my se měli, my se měli. ale tam byl ještě ten o, dojezd toho covidu, že to postupně museli otevírat, hmm. nechtěli to úplně. Takže vlastně hrál, pak hrál. My jsme doma, my jsme byli snad jediný tým, který doma neprohrál za celou sezonu. My hmm. jako jsme tam že jo? Historicky. <laughs> hrál jinde. Ne, ne jsme hr hráli jsme. To pak Remisa jsme hrál, na jednom stadionu. Pak, pak jsme měli vlastně domácí zápasy, jsme hráli vlastně na tom už jsme pravidelně. A pak byla vlastně dva zápasy, jsme hráli jinde. Dva zápasy, jako když mm -hmm. nebudu počítat tohle. Ale pak vlastně se to rozjelo, ta soutěž, my jsme se do toho nějak dostávali, kluci vlastně postupně už byli, se do toho dostali taky, že jo, věděli už o nás ty principy, zvykají se na ty spoluhráče, nějak se nám zchytlo i výsledkové, jeli jsme do týmu do něho z přátelského Arema se to jmenovalo, počasí, říkal jsem si, tyjo, to je snad poprý, co se dám třeba dlouhej, ne, jako termo. Ty byla zima, jo. To mě, mě <laughs> fakt vofouklo, říkal, tyjo, ty až srandu, já jsem tady. Nejčkanej. <laughs> – ale to bylo příjemný, protože jsme říkali, bylo fakt jako dobrý počasí, jako a i trenéři říkali, že to je konečně evropský hmm. počasí, že to vypadá dobře. Vyhráli jsme tam po 19 letech, takže taky za, za historický zápis jako pro ten tým, jo, a už hodinu a půl před zápasem tam bylo normálně narváno, tam bylo tak nevím, 35 a skandovali, ale oni byli jako s s našima fanouškama, takže proto to bylo aha, dobrý. A bylo aha. to úplně narvaný, takže nežádný jako tam, stejně jim nerozumíš, jako. jo, nerozumíš, že na tebe řvali, tak jim nerozuměl, já to měl úplně, jako, tam na mě řval, ale já mu nerozuměl, takže mi to bylo jedno, ale u jiných soupeřů, tady u tohle nás vítali, mávali všechno, to říkám dobrý, tleskali, říkám, OK. a 14 dní na to vlastně já jsem odjel vrátil jsem se z repre a dva dny na to jsme měli hrát derby. Jako derby, jako máš tady Slávy Sparta, tak tam bylo Persič Jakarta, jsme hráli venku v Bandungu, Persi Bandung. No a přijeli jsme tam na hotel. Transportéry? Jo, jo, jo. Přijeli jsme tam na ten, na ten hotel Uh, ráno se probudím, píše mě uh, analytik, vlastně, který nám stříhá zápasy a připravuje jako soupeře, jestli je všechno v pohodě, jestli jsem v pořádku a já říkám, jo, co se děje, jako, nic jsem vůbec nevěděl, jsem se probudil, říkám, ale teď jdu na snídaní, v pohodě. A tak mě poslal video, stala se tragédie prostě v té aremě, kde my jsme 14 dní předtím třeba hráli, možná dřív už, tak oni hráli se soupeřem, který ho nemají rádi, nebo nejsou moc jako friendly. A, a prostě stalo se to, že tam bylo víc lidí, než by mělo být na tom stadionu. Já už přesně to neřeknu špatně, jo. Hodil, naházel se tam slzný plyn, nějaká tragédie a stala se ta tragédie, že tam ušlapalo se spoustu lidí. Hmm. Umřelo tam, bylo to prostě jako fakt jako nešťastný, co se stalo. Jako kluci nám pak posílali i třeba, ukazovali v kabině videa, jak prostě tahali, pomáhali těm lidem do svých kabin a oni ty lidi tam jako umírali, to bylo jako hmm. hrozný už to, to si nedovedeš představit, když to ty kluci ty místní nám natáčeli, takže samozřejmě tragédie obrovská, proto, i kdyby tam umřel jeden člověk, jako, no, jaký to je, ne, prostě to je... tohle bylo hmm. úplně jako, to máš žádný strašný, na jo mám, mám my jsme třeba, kde jsme bydleli nebo kde bydlíme, tak tam jel se tam umřel jeden člověk jako brácha jeho, vím, že známí tam měli rodinu, táta vzal dceru na fotbal prostě Jo, nebudu říkat, hmm. co se, že to si domyslíš, ale prostě, že to je, nevrátíš se z toho hrvolu, to je strašný. No a hmm. pak vlastně se, my jsme odjeli, řeklo se, čekalo se do půl desátý, do desíti, že se Jestli se bude hrát nebo nebude, nehrálo se. Sedli jsme do transporterů, prostě připravených. Tam takový ty barakudy nějaký, jako od mm -hmm. policie, která tam přijela asi v šesti, v sedmi, takovým obrovským transportéru, něco, jak má Antony tady tyhle, mm -hmm. ale jako obrovský to bylo. Doprovod se, zavřel, zavřeli se ulice, my jsme se otočili, mazali jsme. Tak kdyby tady vysedl, odjel ze Slávy a jel a v Venešově tě vysadili, nasedleš na autobus a máš pak už domů do Jetarty, mm -hmm. že jo. Takže. Zastavila se liga a teď v autobusu si přemýšlel, co se bude dělat. Bude se hrát, nebude, skončí soutěž, budeš hledat. Teď takový jako, přišlo mi to, kdyby kluci nevěděli, co vůbec bude. Jako no nikdo nevěděl. Takovýhle jako situace nikdy nevíš v podstatě. podívej se na sporec, to spolecku, no. tam taky, taky to prostě řešli. nevíš vůbec, co bude, jak bude. A já vidím u Davida tam, že má už nějakou dobu připravený Uh, Nějaký uh, headline. Počkej, ještě to řeknu. Já to jenom zkrátím. Liga se zastavila a teď, teď si čekal, co bude. Takže neviděli jsme, co bude, bude se hra nebo nebude, tak jsme jenom trénovali vlastně nějakou možná dva měsíce. To bylo. Teďka bych nikdy září nebo v říjnu se to v září to bylo. V září se zastavilo a v prosinci, když jsem měl letět domů, teď byl, teď se jenom trénoval. Vlastně během toho období trénoval. Neviděl, co bude. Vždycky, vždycky, takže se tam jezdil jako, jako v covidu zbyl. Vlastně už jsme měli trošku nějak, ale nevíš jako, bude se hrát, teď ti budou posílat peníze, nebudou. Takže a během toho ti dal třeba, třeba čtyřikrát volno, třeba bylo pátek, sobota, neděle, pondělí, úterý bude odpoledne nebo takhle. Hmm. Tak jsem tak jsme tak říkám, hele, jsme tady, tak jsme se od, odbavili. A letěli jsme prostě na to bali se podívat. Prostě říkal, ať vyčistíš hlavu, hmm. prostě od toho máš tu možnost tady, tak jsme se tam měli podívat. Několikrát jsme se courli, příjemný počasí, ty vole, bomba, teplo, že jo, takže změnil z té Jakarty, prostě, hmm. prostě, zvypnul, že jo. A čekal, co bude. No a poslední bylo, co bylo, uh, my se chystovalo, ale tak asi už se chystá, když se neřečne, teďka byl poslední jako šance, řekne se to, neřekne, tak letíme domů. Já jsem odletěl na bali a ten večerně ještě trenér volá, protože tam je o hodinu víc ještě, tak mě volal. Ale tak se hraje v neděli trénink. A já, ty vole, to si nejprdá. Tak, tak, jako, tak jsi jako, už jsem měl koupený letenky domů, ale to jsem koupal pro rodinu, protože oni nemohli, rodina nemohla později, protože letěli dva a nebylo letenky před Vánocema. Strašně narváno a nebyla možnost, takže prostě nejdřív 8. bylo, tak říkám, hele, 8. tak poletíte domů, aspoň se adaptujete, bude to, no, rodina pak odjela domů, byli nemocný, protože tady přišla ta, hmm. ten sníh velký, že jo, mráz a my jsme, a my jsme odjeli do Jojakarty, uh, kde se, kde se hrálo jako 17 dní, v Bublině zbyl, bez diváků, na stadionech třeba 5, 6, 5, 4, 5 stadionů bylo a ty jsi tam hrál zápasy, vždycky se dva, dva bylo, uh, rozpis a před tebou třeba hráli zápas a ty šel po ní hrát, takže to hřiště bylo třeba rozbitý, domrdaný ty vole a ty jsi tam šel na ne, tom ne, hrát. Ne. No jako, vá, jako, jako, vážně. Tak si dovedeš představit, turnej. tak si dovedeš představit, jak to bylo, ty Tak no. si říkal, tak to je průser, tyho. Jednou na to budeš ale vzpocněná. No, počkej, vám to říkám. No a takhle jsme měli tu bublinu, hráli jsme, byli jsme na, pak jsme jenom přejížděli třeba z jednoho jiného města. No a řešili jsme, co bude, protože 23. měl být poslední zápas. Tréner pak vlastně před zápasem, před tím prvním řekl, hele, vypadá na to, že bychom měli pak odletět a stihneme poslední let, který má letět do. Protože mu jsme to nějak řešili spolu a říkám, hele, Vánoce, ty vole, tomu snad budu doma, protože co jako být tady někde nechceš, no ale prostě neuděláš nic, jo. No ale chceš, v hlavou jsem byl už nastavený, byl jsem jako zklamaný, protože si říkáš, ty tak vy to teďka a teď viděl co to toho taky čekat takže on mě řekl vlastně, nebo nám řekl poslední zápas 23, můžeme letět, že to stíháme, všichni říkám OK, tak jsem přepl hlavu, jsem byl nadšený, prostě, že dobrý, super, uh, paráda, hrál ty zápasy, bylo to fakt jako na každý tři dny, teď to vlhko do toho pršelo, hřiště rozmlácený, to, ty kolikrát to bylo fakt jako strašný. No a 23 jsme hráli poslední zápas, naště, ještě to přehodili, hráli jsme ve 3, říkám, tak to je super, to v 6 hodin stíhám, to je bomba, ty vole, to je, to je skvělý. No poločas, začalo pršet. Těho, za čeho, my jsme šli na hřiště, jsme ča, čekali v potunelu a to je prší nějak víc, ne? To, nemáme šanci, to se si to, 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 ať to ukončí, ne? Řekněme, budeme hrát. Jdeme hrát, hráli jsme dvě minuty. Stáli vás stáhli nás, protože voda, vůbec nešlo, voda na hřišti, šli jsme dolů, Po nás měl hrát další tým a já říkám, co, to nemůžete Vodný hrát vůbec pole, ani, ani se nechojte rozsvíčovat. A teď to bylo, jde se hrát, nejde se hrát, počkáme 10, počkáme 15, počkáme 10, 5, uvidíme, furt, nešlo, furt pořád se to jako točilo. Já jsem se šel osprchovat, že se nebude hrát za dvě minuty já se vyšel ze sprchy, hrajeme. A ty vole, to si... <laughs> <Sparený kufry už. laughs> a, já, a já už to říkám, tak nic, tak jdu hrát, tak pojďme hrát, nehraje se. Takže to jde. A teď jsme, teď byli dvě autobus na letiště s trenérama a cizinci jsme a autobus na letiště na hotel, kdyby náhodou se to Takže se to rozhodlo, že možná se bude hrát na druhý den. Na druhý den jsem, to bylo 24. Říkám, to, to ne, to si dělají srandu, to nemůžu udělat tohle. Se to pak ne, nehrálo, že jo? Ale po nás ten tým, co měl jít, tak šel hrát takže asi čekali hodinu a půl po nás a šli hrát. Ano, má ta voda, ta drenáž, ta normálně, to, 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 to jak je takový, to, to vlhko, jak se to vypařilo všechno, tak hmm. tam nic nebylo. Říkám, to je neskutečně, oni tam hráli. Občas byla kaluž, ale hráli, prostě hmm. potřebovali ty zápasy odehrát. Takže my jsme, a odletěl jsem domů, přiletěl jsem 24 na vedu hodiny odpoledne na Vánoce. Takže to Vzárka bylo. Mazodit. Takže to, bylo ty, to už jsem obvolával lidi, aby věděli, co mají kupovat, ale já jsem nic ne, já jsem řekl, hele, já budu rád, když budu doma, chvilku doma, jsem byl, uteklo to jako voda, těch deset dnů ani ne, protože se spořádně neotočil a třetího jsem letěl zpátky a myslím pátého nebo šestého jsme hráli znova. Dohrávali jsme tenhle zápas, ale začínali jsme rohem. <laughs> No, říci, skončil rohem, tak se skončila ta situace, šel skopat roh. No, chápeš, to? jo? Takže... Tápou, no. ale máme se tady co učit, Teď ty tady říkáme vyle, něco tady tady 43, takových detailech. 43 minut, si... ale Vár tam nemáme, to je, to je tam máme za branku rozhodčí, ale ty jsou tam prdou kolikrát, protože to je jako, to, to je úplně zbytečný. Takže zhrál vlastně tenhle zápas a my jsme měli ještě dohrávat ten zápas v tom bandungu, vlastně který se zrušil to derby. My jsme tam přiletěli, na letišti už na nás čekal prostě konvoj policajtů, obrněný transportéry, policajtů, smraky, že vojáci. A pak jsme jeli do hotelu, to nás doprovodili, na zápas jsme jeli zase tímhle, uh, asi měl, těma asi ne, 20 minut to měl, tak asi tam skrčený, nemůže se natáhnout v autu, si máš to, to po, pohodlí. No, ale asi věděli proč, protože historicky tam mají nějaký, jako, ty města se nesnášejí, jako, nebo uh, ty týmy mají jako nevraživost mezi sebou, takže ty lidi vás tam nesnášejí, prostě jako v tom bandu to je jako fakt jako nepříjemný a jsi rád, radši, hele, tak půjdeš v tomhle a máš víš, že se v bezpečí, po zápase rychlá sprcha a máš domů. Jo? my jsme ten zápas bylo, že 0-0, tam byl od nás balón, kluk mohl odkopnout a chudá kopl do země, tak jako nešťastně a ten útočník dal gola, tak jsme tam prohráli 1-0, ale pak jsme odjeli domů, No a to tím skončil náš jako ten trip a postupně už se začalo hrát normálně, ale hrálo se zase středa neděle, končilo se teďka 17. dubna. Takže jako, a taky z občas se jelo zase, jelo se na ty zápasy tou barakudou. Tady jo, těma byly jako, to, tohle říkáš si jako, je to, zápasy. Ale, ale já jsem si říkal, jestli to jako vážně to tak je, jestli to hrozí, to nebezpečí, nebo ta policie si chce udělat jako v rámci cvičení to má, jako nevíš, jako proč to tak jako, ale nemá cenu asi to řešit, protože radši buď bezpečí a máš to vody, yes, než to, ale máš to jako vozov pro nás. Pro kluky to byla atrakce, jako tyvole, když tomhle obrněným hovadu velkým, ty? vole, si říkáš, co to je, teď frajeři kolem te, mají pistole, že jo, teď ty slzný ply, plyny, jezdili vedle nás na motorkách, třeba šest motorek ve dvojicích, frajeři mají ty slzný plyny, normálně asi měli gumový projektily nebo něco a věděli asi proč, hmm. to tam je jako pořád a ty naši fanoušci to je ale fakt jako neskutečný. Opravdu, my jsme byli na přátelách před sezónou vlastně, to byl první zápas, jsem zapomněl říct, a zastavili nás na, na v prostředku cesty a začali dýmovnit se tam, ale říkám, že si já i máme zápas, nebo mám vázní. Na ti přišlo 25 tisíc, to jsem říkal, to je, to, je, to je tak jako skvělý. No a to bylo předtím, vlastně, než jsme začali tu sezónu, jsme měli jako ten první zápas. Takže to bylo jako z tohohle pohledu, to bylo jako i zas jiný, že jsem, že jsem se vrátil, no ale my jsme vlastně dohrávali tu sezónu, a teď máš taky, teď tam začalo období dešťů zase, takže ty Bonzuny, yeah, tak, takže, my jsme na šestí teda takže, přijeli až potom no, takže my jsme, my jsme v tom hráli ale uh, bylo to třeba hodinu, ale intenzivně a pak nic pak zase, víš, že to se střídalo se to bylo to nahoru, dolů, ale nebylo to tak jako hmm. dramatický, samozřejmě někde jsi přijel a někde bylo hřiště úplně tvrdý jako beton a někde měkký takže tě, vůd, vůd, ne? jak se otvírá ty témata, jak prostě je, jede no, no. ty jsi tady taky ne, já jsem tady k ničemu, <laughs> já tady mám tři věci v hlavě říká na to, to se musím zeptat. To tak se hledat. Hledat. Dobrý, stop. A Ty jedeš tady začátek čátek, tady hle, tady hle, tady hle. No, jako... si položit otázku. Ne, ale já, jedu chápu, dál. Te, te, já to ale chápu v tom, že tam je tolik zážitků, no, jasně... který ty vlastně ve finále Tyvo, ti to... furt skáčou na mysl. Hmm. Já jsem kvůli tomu psal ten blog tehdy. Jo, a vlastně jsem to třeba před rokem a půl četl znovu a říkám si, ty to bylo super dopředužo. Ale vlastně jako z pohledu profesionálního fotbalisty. Je to jako Evropana, je to jako nesmysl. Je, ale jako fungovat je jako, nemu, nejde, blbě, to, jako jo. Nejde, no, nejde to jako úplně no. jako dělat to úplně je, nejde, jako v, je, nejde... je to úplně jiný svět. Mm. Ty vidíš tu věc jinak a on to vidí jinak, mm. jako třeba, když to řeknu. Yeah. Máš, máš prostě jinou, jo, jiný pohled na tu, na tu, na tu situaci třeba, kudy, nebo tu. David nějakou tu perličku. Tak čekám. Hele, pojď na mě. Pojď. Já, řekni já to. Já tebou <laughs> prostě. druhé <laughs> místo. Hele. úspěch. Hele, potom všem, co asi jsme měli jako za tu sezonu, jak to, když to zhodnotím, ten, tu bublinu, tu tragédii, teď ty zápasy bez fanoušků, s fanouškama, občas to bylo takový nahoru dolů, to spousta cestování. ale uh, no já jsem, jako chtěl jsem být první, jo, to jako prostě druhého si nikdo nepamatuje, že jo. A, ale my jsme, prostě byl tam jeden tým, který byl lepší, který se s tím popral, prostě s, těma, s tou situací líp než my měli, měli vlastně pořád drželi stejnou sestavu, měli výsledky furt stejný. My jsme, s nima, my jsme možná jediný tým, co jsme s nimi neprohráli. My jsme u nich jedna jedna a doma jsme je vypráskali čtyři. Hmm. Góly jsme jim dali. Čtyři dva to skončilo. Jo, že, ale měla byla výjimka, ne? Uva... Jako, vy se nedávali to? jsme nedávali. My jsme měli, my jsme měli když to řekli teďka druhý místo, historicky mají 66 bodů skončili, nejvíc, co měli, kdy, kdy to měli. My jsme nejlepší obranu. Hmm. Golman měl nejméně nejmíň jako, nejvíc čistý kont, což... inkasovaný gól. takže to bylo super, taky skvělý, golu jsme sice tolik nedávali, ale vyhrávali jsme a oni se tam oháňali těma statistikama, takže pro ně to bylo jako, fakt jako historicky, jako úspěšný na to, že uh, vlastně kluci pak moc, vlastně Hano ten Němec ten pak odjel v půlce někdy února nebo nějak, tak prostě se sebral a odjel, že možná problém v hlavě, že to nedával, jako, že to mm -hmm. nebylo jako úplně, jako víš, že to, to semele, a není to fakt, jako prostě vlastně musíš si nastavit tu hlavu. Jo. Ten pak byl na repre, ten jezdil vlastně na repre, pak přijel zraněný a měl, a měl pak dostal zánět, dostal měl ledvinové kameny. Aha. Jo, takže Aha. ten pak odjel do Bahrajnu a pak už vlastně se nevrátil, jo. Jo, že se, se tam léčil. No a kr, krmi měl, měl tam vlastně stopku, v té bublině se tam porvali, tak dostal stopku. To bylo jak po sobě plivali? Jo. Mm -hmm. A dostal jsme se, na, přichystali na druhý zápas, říkám to, jako nebudou se k tomu vracet, ale uh, oni asi po tom všem, co bylo, uh, kdy vlastně byla ta tragédie, tak chceš, hmm. aby se hrálo, aby se to aby bylo v pohodě a vlastně se stalo tohle, tak prostě dostal šest zápasů, jsme nikdo nečekali, že to taky dostane, takže ten pak chyběl, pak vlastně hrál, hrál, nehrál, takže vlastně, když to řeknu, ta to, to nevyznělo, že se nám byl jediný, no, ale já jsem skoro vlastně hrával pak sám, jako občas hmm. s těma klukama, takže pro nás jako ve finále, kdyby, měl, kdyby tam byl Jussi, Hano, vlastně byli zdravotní v pořádku všechno, tak si myslím, že jsme mohli se bavit o nějakým jiným, jako o tom třeba v tom prvním místě, jo. Ale i takhle to bylo jako fakt jako skvělý na to, že byli, oni byli druzí, druzí jsme byli teď, a oni byli, měli 38 bodů, byli někde jako skoro dole, jako, takže pro ně to byl jako zase nárůst. Jo. A ta sezona, že vyhrál po 19 letech někde na aremě, a pak vyhrál po taky strašně dlouhý době v Persebaje. Jako. Takže to jsou takové týmy, kdy vlastně dlouho z nevyhrál a zase zpřepsal něco. Ta doma, a navíc doma z neprohrál ani jeden zápas. Takže z pohledu tady těch statistik, co oni vytahovali, to nevěděl to, jinom, hmm. kdyby nevyktáhli ty statistiky, tak to nevím. Tak z tohohle pohledu jsem věděl, že to asi jako, že to je úspěšný. Vzal by si nějakýho spoluhráče nebo hráče z indonéské ligy do Český a měl by šanci se tady čapnout? Já jsem to říkal, že bych vzal. A Jo, mám tam vytipovaný, ale teď otázka, jak by to zvládl, protože vem si seš, jiná mentalita, hmm. kultura. Úplně. To je to křídlo malý, nějaký rychlý? Ale ne, ne, obránce jsem měl vedle obránce. sebe, jo, ale taky, Eriko, ten Riko Simančuta, Riko Simančuta, skvělej, mám ho oblíbený, ho, mám ho, ho, ho hodně oblíbený. Mám jako, s tím čírem. Jo, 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 skvělej golman je, ta vidět persona, tam jakože, si myslím, že by tady u nás v klidě mohl chytat, skvělou hmm. rozehrávku má jo, levou, pravou nohama, jo, fakt myslím, že uh, s trenérem Klímou udělali pokrok, byl nadšený, protože tam byli jako poprvé takhle měli trenérského golmana, jako jinak měli furt indonéský. takhle jo, jako se to jo. posunulo, ale vzal bych si, vzal bych si, vzal bych si, ale, je tam to ale, ty seš, máš furt uh, teplotu jinou, Jo, máš furt, je to něco jiný z prostředí, teď jsi daleko od rodiny, jo, a teď jak by to ty kluci zvládli? Moc kluků jako... Já si myslím, v... že by to nezvládli. Teda moc kluků ne. jako není. Byl tam, byl jeden od nás, teďka se vrátil ze Slovenska, byl v Senici, byl v Trenčíně, Vitan, s... Vit... možná asi budeš vědět, nebo asi když se podíváš, tak to je Vitan Suliman, jako jak baby shark mu říkají, takže tady, tady byl, uh, byl ty, a, ale vrátil se k nám do té Jakarty. jo, takže nevím, jak, do jaký míry pro, proč nehrál, nebo jak to, to jsme, to s, nebudu, podstatný zjišťovat. E, je to prostě něco jiného. ta kultura, mentalita těch lidí je úplně jiná, rozdílná. Jo, teď to počasí, teď si řekneš ty, ty návyky, jazyková bariéra hlavně. Oni jako, baví si tam jo, to, když, je, když, to když to spustili v kabině a jenom srandu, co to je, kubovce se normálně A já když na něm mluvil české, to je řeč. Je řík, to je nejo, řeč. Nejo, jako, já se nemluvil české nic. jako koukali, neviděli, říkám, no, já, takže jako, je to fakt jako těžký, jo, takhle musíš, ty, musíš to vyzkoušet, abys potom poznal, jestli ty kluci vlastně mají, o, jestli to má smysl, aby šli to, jo, ven, ale chcou, v rámci Indonésie mají, hrajou jako jinde, zkoušejí Tajsko, jo, třeba, ale... To taky není úplně jako špatná liga, vlastně je, počkejte, velmi těžká, dobře placená, taky Jo, taky. a je těžká, je těžší, jako fakt je náročná, je to, to to, to, samý počasí, že jo, máš vlastně celkově, jo, ale skončili jsme druzí a máme, máme hrát před kolo O nějaký azijský, ne, ligy mistrů ale evropský jako poháru, něco tady jako, jo, tak ne. ale nevím, můžeš dostat třeba tým z Tajska, Koreje, Japonska třeba postupem, ne. jo, že tam taky tak se musíš prokousat nějakým, nějakýma předkolama, ale nevím, kolik tam je, jak to je. Si hneš doma venku, vůbec jsem to nezjišťoval, Vím, že to tam je, že se to podařilo, takže jsou rádi. No a. No řekni mi, hele, ano? otázka uh, vezmu, vezmeš top 4 týmy ty tý vaší ligy mm -hmm, jakože top 4, když to řeknu jako v obrazně tu kvalitu Jasně. Uh, tak když to porovnáš s českou ligou tak uh, kam bys je dal do jaký prostě jako ligy Hale, když vezmu top 4, jo top 4 si by třeba hráli tady, jako myslíš, že spodek druhý ligy, vršek třetí nebo naopak by mohly být Ale i v první dole si, my, když vezmu nás Myslím si, že by jsme byli, ale některé týmy by byly třeba, nevím, jestli, ne, neřeknu, že by hráli o záchranu vyloženě, ale ten prostředek si myslím, že by jako mm -hmm. eventuálně možná, že by jako to šlo a možná, i možná, záleží jaký máš cizince, tam je to takový, no. těžko se mi to teďka ti říká, protože tam je ovlínění to počasí strašně, to vedro, jo. A ty cizinci, jaký tam máš? Jako, protože někdy máš ty naturalizovaný ty cizince, my jsme třeba hráli někde a měli jich sedm, tyvo. jako čtyři plus místní, jako, to jsou, tak to je pak jako rozdíl, si tě strkají, tak je to těžký, jo. A to, tyvo, to je to takové, Těžko ti teďka takhle jako říct, ale myslím si, že jako o, o záchranu by nehráli. Hmm, takže jo? první liga, jo. tak to, já bych třeba Hele, já si myslím, že jako nebál bych se toho. Jako U nás, když jako, ne. ne? nás bylo šest, mohlo být šest Frérů v základu, cizinců. Mm -hmm. Tak jako já tam měl tyhle kopáče, že jo? jako Luis mm. Garcia, Borja Fernandez mm. a další, to byli fakt jako Fréři, kteří prošli velkými no. týmy, a všim tak si myslím, že by jako tady nějak jako konkurence schopní rozhodně nenahořet. Vůbec jo, souhlas, to v, taky. Intenzita, taktika, jo. vůbec. Jo, možná bys něco ukopal na, na Zandňoura, ale spíš si myslím spodek první, co se týká těch hráčů tehdy v té Indii, tak když to vezmu jako průměrově, tak bych řekl, že by moh, že mohli hrát spodek druhý spíš tu třetí ligu, že fakt, jako bylo tam pár výjimek, ale jinak, kdybych to zprůměrovalo, tak podle mě by se jako u nás jako vejš nechytli. Ale no. tam je spíš strašně důležitý, jak oni, jsou, oni nejsou moc jako taktický, jakože zprostě taktických věcí chyb, jakože ne, nenavážou se třeba na hráče. I u nás jsme to takhle měli, že kolikrát že se nenavážeš na to hráče, ale postupem času to kluci už jako navykli. A máš jako, tam je takový to, že prostě ty útočící hráči se absolutně nevracej. Ty to mají hmm. prostě, ty jsou nahoře, hoďte mi to a my pak budeme lítat, víš, jako. A ty si tomu dávají na Ty, co jsou nahoře, ty jsou fakt jako, to jsou Brazilci. Líbí se mi tam některý. Ty, ty kluci jsou fakt jako dobrý s balonem, tehni ty Brazilci, ty Argentinci, ty to umějí, ty v jsou. Jo, to, hlavně ta liga je strašně jako jsou rychlí, jo, ty, a takticky to je jako není to, úplně. to úplně. No, to, je býdeno, jo, to, to je prostě, prostě to, stejný, no. to, musíš prostě musí některé věci si říct. Hmm. Do toho některé věci třeba a pískají, jo, že to prostě všude. Taky jako to je, ale stala se mi příhoda, hráli jsme doma a hrál proti nám tým, měl č zelenou černý drezi, ne? A rozhodčí měl černý, já jsem si ho nevšímal vepředu a teďka si podáváme ruce. říkám, ty vole, má černý dres, ty vole, to se bude plísné, ty vole. A teďka hrajeme a teď si říkám, ty vole, tam furt běhá navíc, ty vole, jak je to možný, tak koukám, to je rozhodčí, <laughs> A ty to chceš prostě, chceš nahrát a ty vole, tam zavat. nemůžeš ty volno. no. No vole, tak řík, tak jsme to, říkám, tak jsme to byli říct, říkám, ať se převlíknou. Bum, vole, šli na druhý poločas a měli bílej dres, že jo. To bylo pak něco jiného, že jo. A, a, my jsme pak vyhráli jeden a druhý poločas jsme dali gole, <laughs> bílej. <laughs> bílej. <laughs> bílej dal gola, že jo. a dal takže jako to bylo, vole, takže to bylo fakt jako, říkáš si, jako sranda. A co se týče třeba standard, tak nebo těch jako rohů, to je jako, Prostě to je, to, je, to je válka tam, to je fight, prostě fražitě obejmou, chytnou, i když je tam ten šestý, uh, nebo ten lineový, hmm. tak kolikrát říkám, ty vole, to je úplně jako ti tam zvalej a ten var tam prostě jako, to je, to je, fakt jako hrozný. občas jsou tam zákroky, že si říkáš, ty vole, bez respektu k ti kluci, já si pamatuju zrovna, jsme hráli doma z Bali a frajer běžel ty vole, na toho našeho, ten odehrál a skočil mu tam jako úplně nesmyslně. Omlouval se mu, že to je můj kamarád, já vím, ty vole, ale říkám, ty vole, ty jsi mu zlomil nohu, ty, ty vole, blázen, jako úplně po zápase, že si ten byl v nemocnici, ten měl modrou nohu, jako fakt, jako to, říkám, tjbě, takže kdybych mu zlomil nohu, tak je to furt, tjbě, já bych tě zabil to, tohle, víš, jako že nikdy to bylo bez respektu, jako k sobě samýmu, jo, že prostě se tam, jako prostě porveš, jako a, nebo porveš, jako je to prostě až, jako až moc, jako, ale ta, ta liga celkově není jako úplně, nemůžeš to srovnat tady s Evropou. To nemůžeš ani jako, yh, jako, já jsem řekl takový to přirovnání, že by hrál jako v prostředku, ale to těžko ti to řeknu, když proti sobě nevíš rád, protože tam rozhuje strašně moc věcí, i to podnebí je, to je jako v tom vedru, jako než si na to navykneš, to fakt jako trvá, tyvo, to je, jako mi to trvalo jako taky. Mě pomohlo třeba, když jsme prostě byla ta stopka a my jsme začali trénovat, takže to mě pomohlo, že vlastně já jsem se na to větší aklimatizace no jsem jasně. dostal a bylo to pro mě o to víc, se bylo lepší, že vlastně jsem trénoval ráno, prostě viděl jsem už to podnebí, počasí, jo, a, a, byl jsem na to víc připravený na, na, na tu sezónu potom, jako co jsme měli. Takže to bych jako, mohl zkusit podle mě, bys koukal. Bych potřeboval. Toho, to, to, je, to, je, to, je, jako fakt, musím. Dnes je to trošku z ale, ale, ale když budeš chtít přiletět, můžete přiletět, jste zvaný kluci, jo. Místa <laughs> je tam dost pro, do, pro dobrý lidi. 20 milionů lidí, nebo kolik tam, ale, ale budeš vyčnívat, nebo se tam budeš vyšší trošku. Jo? Jo, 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 jo. A to i tady. můžeme si hrdl sebou. Jo. Hele, mám tady titulek na závěr. Hmm? Kudla no, má být nejlépe placeným hráčem Indonéské ligy. Přijde si na miliardy. První <laughs> miliardář pod <laughs> podcastu mimochodem. Za tři roky je. si podle serveru tribunwow.com viděla 31 miliard rubí. Chtěl <laughs> jsem dát tu dramatickou pauzu. Přepočtu téměř 50 milionů korun. Jo, Jak jo, to je? Jo. Kolik? Miliardář. Hele, uh, rupy tam jsou. Ale, ale přinesl uh, snídání, takže prachy tam jsou nějaký. Ale jo. Prachy tam jsou, ale hele, je, je, děj se, je to takhle. Uh, už co tam napsali, že bych si mě údajně vydělat, jako údajně, jako mě bych zajímalo, kdo s tím přišel jako ven. Tady je to málo, viď? Ty važdy, <laughs> jako údajně, já bych chtěl vědět, kde to mám teda, všechno. Uh, jo, miliardy, miliardy rupí, to je taky hezký, uh, jo, jsou tam, rupě tam jsou, ale to vůbec nesmí, nesmíte věřit všemu, co se píše. Částka vlastně nesouhlasí teda. Je, absolutně, absolutně. Je to je jako... Vyšší? Ne, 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 nebude... já, já to takhle, i kdyby, zone, i kdyby to bylo, to... já to přeju. Ty hele, to, já, to není vůbec ani o tom, jestli bych vám to, ne, že bych vám to nechtěl říct, to ne, ale... No to Ne, to já to řeknu o tom, ale je to spíš jako, je to nesmysl tady, co píšou. Jo, mm. je prostě, že údajně já tady tyhle řeči nemám rád, určitě nejlépe placeným hráčem ligy nejsem, to vím. to to. vím, a to... Těch 50 milionů souhlasí, no, tak jdeme dál. <laughs> <laughs> ne, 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 ty 31 to, miliard. Hele, zní to hezky, ty, ty rupě. když jdeš do bankomatu, tak uh, když potřebuješ vybrat peníze, když chceš <laughs> něco zaplatit, naťukáš, tam jsou tři, nejvíc mě to dalo v bankomatu 3 miliony rupí. Aha. A to je jako, když, Až to, to koupím, má smyny, je to, když, když, máš, když máš kurz, uh, většinou je tisíc... tisíc zpočítám, no. Uh. 600, milion, nepočítej, milion, nepočítej, milion, milion, záleží jaký je je, jako, kurs. je to 14, 15, 16 korun, mm -hmm. takhle to jako, tak záleží jako, a... <laughs> jo. no jo, ale víc, víc si to nedá, jako, takže musíš jako prostě tady to. No ale a... pečky, jdeme, jdeme teda, teďka skončila sezóna, mm -hmm. uh, a další budeš pokračovat. Máš tam smlouvu na tři roky, ale jsou tam nějaký klauzule, jak už jsem vám prozradil před podcastem. Jo? Takže Hele, kde je tvoje budoucnost? Je to tak, že sice má smlouvu na tři roky, ale každý z těch cizinců, co tam jsme, máme určitý podmínky v té smlouvě. A já jsem je splnil, jo? měl jsem mluv, nějaký minuty, se musel odehrát, a jsem to odehrál a automaticky se ta smlouva jako to aktivuje dál. Jakože jo. Teď otázka, samozřejmě vedení, trenéři jsou spokojení, všichni co abych tam byl, takže v pořádku. A teď bude... zapadíka Teď je otázka, jestli, jestli ty chceš, abys tam zůstal, anebo ne. Teď to musím všechno prostě sesumírovat. Aha. Jo, ti možná, nevím, jestli to bylo poslouchat třeba tady v Česku, jestli jako třeba mě někdo zavolá z trenéru, že ale nechceš tady zůstat, tak můžeme si o tom pobavit, no. Ale nevím, uvidím. Musím si to všechno říct, jestli to má smysl nebo nemá. I jako co se týče pro kluka malého, protože... A kolik mu Ty, ty mít pět v červnu. Tak ještě, rok. Ještě, ještě, rok. Vychází to, jako aby šel do školy na ten šest, takže vlastně jako můžeš, mít, můžeš mu dát odklad, jo, ale u, nechtěl bych to, hmm. uvidíme, nechci říkat, že tam vydržím rok, půl, dva, možná víc třeba tam zůstanu, jo, nevím, to nechcu, nebudu teďka říkat, ale uh, ptal se na to, mám, mám, vlastně, splnil jsem podmínky a, můžu, a budu pokračovat tak, jako v což tom. Což bylo nějaký cca, co jsem říkal, dvě třetiny, v podstatě no, odehraných jako jo, minut. Jo, Není to jako, že prostě tam přijde ten cizinec a že dostane smlouvu na tři roky a že by si jenom jako takhle jako, šo, šumky, jako, jako, š, jako šolichal. Oni se taky po, jako, si taky musí něčím no, no přesně, musíš to tam mít jako po, po, pořešený, aby tam nepřišel frajer a pak nebyl furt zraněný. Hmm. No, takže z tohohle pohledu jako je to logický. Já jsem jako splnil jsem to, takže vlastně pokr budu pokračovat dál. Jo, takže pro mě jako dobrý. Jo, vím, že tam ten trenerský tým je, Otázka, jestli zůstanou nebo nezůstanou, pokud to, se domluví na určitých věcech, co, co si řík, co řekli na směrem k vedení, jako k posilám, hráčů a některým věcem třeba okolo. A když to bude asi sedět, tak asi se možná jako domluví. Ale má trenér tam sice taky prodloužil smlouvu, ale taky může dostat nabídku lepší a hmm, může odejít. Hmm. Jako to není o tom, že prostě ho tam musí za každou cenu držet. Jo? Ale já věřím, že tam zůstanou, jako, že celý ten stav, jako, že to sedí, je to dobrý a mu po případě teďka, že by se mohlo podařit to první místo. Doufám teda. Protože si to tak je to přání, jakože přeju si to. Ambice jsou se důležitý. Davide, co k tomu řekneš? Že to bylo vyčerpávající. Bylo to k***sky dlouhý. Omlouvám se, ty <laughs> to <pito> si vypípnu. <laughs> bylo to, jo. Bylo Nicméně, to. hele, já úplně chápu, že jsi plnej dojmů. Fakt jsem byl taky, je to úplně jiný svět. Úplně to zvykání si na to, já, hele, já tam byl na šestý, jenom třeba půl měsíce, že to byla taková horská dráha, těho, těho. kde jsem se se všema těma pocitama takhle nakoupený a potom vrátil těsně před Vánocem a domů. Ty tam trávíš samozřejmě mnohem víc času a budeme ti přát hlavně do té další kariéry, ať jsi zdravý a, a ať naplníte ty ambice a asi, jak to tak slyším, tak aby tam zůstal ten trenérský tým, protože to je podle mě alfa omega toho, abys tam i byl spokojený a byli jste úspěšní. No. zjistit, kolik miliard rupí to je v reálu. <laughs> <laughs> no, je to to přepočítám, miliardáře na foodcastu. To, On to, je, to, je, to, pravda, to je pravdě, no. To je tam, ještě, že tam je taková hezká měna, no. Nebych takový miliardář. <laughs> <laughs> ještě moje bejtelský lirice. Byli. Jo, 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 je to, no. tam, je to tam hezký, zajímavý, Joši. Děkuji za pozvání. asi Jo, když jste zvaný. Je to dobrý. Jste, zvaný, jste zvaný, můžete přiletět, jak doporučuji vám, když byste chytli to derby. A musím říct, že ještě jsem chtěl doříct, že vlastně poslední zápas, co jsme měli, co jsme hráli, tak jsme hráli na stadionu, kterým vlastně mám kousek od baráku. A to je pro 80 tisíc lidí, hrají tam národák. My jsme tam hra, měli možnost hrát poslední zápas, protože se to chystalo všechno na mistrovství světa 20. v Indonésii. Jím hmm. Jim to zrušili bohužel. Jo, bylo to i skrz politicky nějaký jako věci, že tam nějaký, no prostě nebudu, nechci se do toho pouštět, prostě jim to odebrali, což je jako za mě to je takový jako smutný, je to blbý, vlastně chystali se, těšili se na to, myslím, že se to má přesunout do Argentiny, no ale co si říct, vlastně, že ty stadiony se zrenovují aspoň, bude to nový a tady tenhle stadion, co jsme hráli poslední zápas, tak se šetřil, bylo tam asi 60 tisíc lidí a jsem říkal krmimu, říkám ty vole, hrajeme v Jakartě, koukej na ten koberec, jako plác, mm. jako fakt to, fakt to, mělo parametry, konečně se jako hrál na pořádným jako placu, hřiště, lidi, tyvo, stadion v okolí, jako prostě atmosféra neskutečný a vyhrál Jo, ten tým už pak vlastně o nic nehrál. Vyhráli jsme sice 5-0, tam nešlo ani o ten výsledek, jako, ale o to, jak si to užil konečně tu atmosféru. Se se prostě. To, no přesně, že se rozloučil, udělal s tím tečku, skončil z dru, druhé a teď doufám, Uh, že tam budeme hrávat častěji na tomhle stadionu, protože je fakt jako super, ale je tam postavený ještě novej, kterým se inspirovali snad Real Madrid, nebo je to mm -hmm. opravdu 80 tisíc, ale na něm jsme byli tak dvakrát, třikrát a to bylo, jenom jsem se tam podíval, a to bylo tak jako celý, takže jsem se tam ani pořádně to neměl je možnost. To je jako tady tyba... 80, tady 60 tisíc. Jo, ale jako ty lidi jsou fakt jako úžasní. Na druhou stranu, jak se ti daří, tak je to fajn, ale může se to otočit a můžou ti lidi, když nebož výsledky, taky to může být takový ten Opak toho, že jo, budou proti tobě, nebudou tě mít rádi. Takže na nás bude na tom, aby my jsme to hráli tak, jak hrajeme, ještě to zvylepšili, zapracovali na těch chybách, co byly, a potažmo získali to první místo. no, Takže první rok jsme si vyzkoušeli všichni, ošahali jsme si to, jak to je, už víme, do čeho v úzovkách jdeš, co tě čeká. No a teď se na to prostě co nejvíc připravit a potažmo, kdyby se podařilo, ještě to předkolo, ty azijské nějaký, ty ligy nebo azijským poháru, tak by to bylo taky hezký. Ale to když si bude užít, protože uvidíme, jako koho dostaneš, že jo? protože tam ten svět je velký a můžeš vlastně. dostat těžký sebeře. Takže asi tak, kluci, já děkuji za pozvání a děkujeme, samozřejmě vás zvu do Jakarty a, a nebo na Bali, kdybyste chtěli, tak aby jsme se tam potkali. Jo, jsem mluv... dáme, Abyste... dáme putká, a... a to by jsme, a to, by by jsme mo... to by jsme si tam mohli dát, pláže. A aby, a jsme to měli a bylo by to fajn. Dáme jasnou... to čtyři hodiny, bude tak akorát. Možná, takže, <laughs> Takže budu rád, když tam přijde. Díky dík Borci za pozvání. Já děkuji za dárečky, který se dovezl. A díky, že jsi vůbec přišel a podělil se s náma o zážitky Nejen z posledního kola, no, te, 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 ty, ty byly, ty byly úžasný, ne? <laughs> Ale taky o zážitky z Jakarty bylo to výživné, kud ještě jednou díky. Já taky děkuji, Díky. A vy nás sledujte, poslouchejte. Tenhle týden to bylo samozřejmě takhle ve dvou epizodách, ale podle mě tam bylo co říct. Tak díky moc a zase příště. Ahoj. Mějte se krásně. Ciao.